Když klesne tlak, tak to jsem na umření. No to a taky, co tam máš dál? Ty křečový žíly. Podívej se na moje. Gumový punčochy nosíš? Nosím. A na venol bereš. Beru. No tak. Tak dál. Nesu pivo. Někdo zavolá, platím, já otočím hlavu a už ji nedám naspátek. A celý se otočit můžeš? Takhle? To jo? Takhle otačej hlavu, otačej se celý. No povídej. Nespím. Probudím se ve 4 ráno a už nezaberu. To je v tomhle věku normálně, já nespím od 3:30. Co dál? Klouby. Kolikrát nemůžu ani vstát. Ale vstáš. No nakonec jo, pač musím. Tak si nestěžuj. Jsou lidi, co nevstanou. Pane doktore, vy všechno zlehčujete. Já nejlíp vím, jak mi je. Já už tady dlouho nebudu. Chceš lázně Bedřichu? Nechci. To mi neudělalo dobře. Tak je k moři, zavři hospodu a jeď. Tam jsem byl předloni, tam trpím průjmama. Tak jeď do Tater. Já nesnáším vejšky. Tak víš, kam jeď? Jeď do Pelhřimova. Prohlídni si krematorium. Ať víš, do čeho jdeš. Hm? Další.